Krásný den, milí diváci, já vás zdravím opět u Horkého křesla. No a jak už tak bývá, tak máme po Vánocích. No a po Vánocích je tady Silvestr. No a pokud nevíte, jak se správně nalíčit právě na ten silvestrovský večer, tak s tím vám poradí moje dvorní vizážistka Ellen Basarab. Ahoj Elenko, ty jsi vždycky zpovzdálí sledovala mé hosty a dneska sedíš v tom horkém křesle ty. Jak se ti sedí takhle v křesílku? Ahoj Lindy, tak hodně pohodlné. Já jsem moc ráda, že teď jsem za hostě. Ellen, prosím tě, ty pracuješ s make-upem nebo respektive líčíš, ale máš takovou speciální techniku, kterou opravdu v Čechách nevidíme tak každý den. Tak můžeš nám o té technice něco blížšího říct? No, nejvíc pracuji s airbrush líčením, to je hodně populární technika v Americe. Tady s tou technikou nejenom líčím, ale školím v naší škole líčení Makeup Group. To je unikátní autorská technika od Shaylee McKenna. No a co ještě k tomu říct, že používáme naturální líčidla, to je taky výjimkou, protože hodně líčidel, které se používají s technikou airbrush na syntetické báze. No. Airbrush to je vlastně taková pistolka a mě by zajímalo, co když třeba si tý vizážistce hodně klepe ruka, může to dělat i takhle? No právě správně aplikace airbrush to je takovým způsobem bezkontaktním, i když se klepe ruce, tak to nevadí úplně té technice aplikace. Dají se tím airbrushem udělat třeba i oční stíny? Určitě, určitě. Dá se udělat i oční stíny, jediné co zakázané úplně v technice airbrush, tak to je stříkání očních liniek, spíš vnitřních liniek. Takový to pod okem. Jo, které se aplikují na sliznice už. To se nedá. To je nebezpečné. Jak se potom ten make-up právě tím airbrushem dostává dolů? A můžete to odličit normálním odličovacím gelem nebo mlékem. To už není podmínkou mít nějaké speciální odličovadlo. Pokud nejsou to barvy na lihovém základě, které jsou neotyrátelné a neumyvatelné normálním odličovacím mlékem. Takže v podstatě je úplně nejjednodušší sundávání make-upu. Jo. To spíš, ta technika je odlišná způsobem aplikace. Odličování je běžné. No a teď mě zajímá, když bych třeba zašla k tobě na kurz, naučila se to, může si to doma aplikovat sama? Určitě. Třeba jak jsem zmínila v Americe, ta technika je hodně populární a tam holky normálně se líčí doma pomocí toho airbrushu. Nejsou podmínkou být nějakým profikem. A jsem nalíčená. Tak, milí diváci, velice jednoduchý. No a protože samozřejmě máme před Silvestrem, tak jaké by se v dnešní době dalo zvolit líčení na Silvestra? Teď hodně frčí rozjasněný obličej, tak k tomu jednoduchému líčení třeba nějaké hnědé kouřovky nebo i červené kouřovky přidala bych trošku třpítu, protože to je hodně populárně teď. Třpít nebo kovové odlesky se přidávají i na víčka, i na rty, i na lícní kosti, to záleží prostě na tom, co bych ta žena nebo co by ta žena nebo slečna chtěla by mít ve finále. Víc extravagantnějšího nebo něco klasického s trochou trendu. Co třeba zvolit nějaké třpytky? Někdo nosí úplně modrý, růžový, červený. Je to ještě vůbec in v dnešní době? No, pokud je to sedí s celým lookem, tak proč ne? Elenko, tak já děkuju za krásné tipy na ten make-up a my vás tady teď společně zveme právě na ten silvestrovský večer, který proběhne tady v Carré Café na Jungmannovo náměstí 34. Takže pokud nemáte ještě lístky, nevíte kam zajít, tak doporučujeme právě jít sem, protože tady na vás bude čekat živá kapela, půlnoční překvapení, no a samozřejmě také nesmí chybět nějaký ten alkohol v podobě welcome drinku. Takže my vás zveme s Elenkou. Budeme se na vás těšit. No a vy ostatní následujte na lifestyleovém magazínu bulvar24.cz, samozřejmě na Facebooku a také nově na Instagram. Takže čau a vidíme se příští rok.